včera. Dobrý večer, paní. Čekali jsme jenom na vás. Milý, ne, nejsou všichni takový. Já jsem tuhle přišla pozdě na koncert a dirigent mi akorát mával. Neřekl nic. No, pardon, ježiš, nešlápla jsem vám na nohu. Šlápla, jo. Promiňte. No, ale taky se koukněte, můj náš mám. Žádám opustilou návštěvku. Prosím vás, klid, prosím. A co myslíte, že byste viděla, paní? Je tam snad kukura. Zajímavé, vážení přátelé, kde jste si jistě všimli, ten, kdo má lístek na kraji, ten přijde do divadla vždycky včas. Posledně přijde jenom ten, kdo ho má ve proce. Vy jste tam tam. This isn't all about crashing.
dvěma třídama bych mohla soutěžit i o vložku roku. Možná bych porazila i Lidie. Dnesky, jak se tomuhle fóru smějou hodně ženský. Víš, prteky je to nosit tu pošnu mezi nohama, veď? Já, ale holky, můžem si za to sami. Víte, jak to bylo tenkrát? Když ten Adam si od Evy vzal to jabko z toho stromu poznání a ta Eva mu říká yes, yes, že on je. A pan Bůh potom řekl za to, že si mu to jabko dala a jedla, tak tě nechám za trs vykrvácet. A Eva byla chytrá, že k tomu diplomatka, tak to ukecala na splátky.
diváci, to, co jste právě viděli, to bylo poslední číslo televariety. Mějte se hezky, přejeme vám vagon dobré nálady. Krásné vysvědčení. Jogurt z ESA. Hodnou tchyni. Kamaráda v lékárně. Jihočeské máslo. Tolerantní kontrol. Devizové konto. Chutné brambory. A urputné zdraví. No a já se teď půjdu zeptat tetu, jak se to jí bylo. Já se zeptám bratranci. Jo. Slyšela jsem tady sotva každý pátý slovo. No a co ty, bratranče Mirku? Tohle místo je mnohem horší. Tady bylo slyšet všechno. A to je, vážení přátelé, pro dnešek všecko, všecičko. Skoro všecičko, řekl bych, ještě třeba se rozloučit. Tak nashledanou, mějte se fajn. Já myslím, z diváky se rozloučit samozřejmě. Pardon, nashledanou, šťastnou cestu. Kolegyně, prosím vás, já myslím s televizními diváky. Promiňte. Vážení přátelé, loučíme se s vámi a děkujeme vám za milou pozornost. Slečna Sofie! To bude hudba dneska.